Dnes si společně uvaříme krkovici s čočkovým ragu. Začneme tím, že si dáme pít z krkovici. Mám tady krásný kousek vepřové krkovice, pěkně ho osolím. Speciálně u tady toho tučnějšího kusu toho vepřového masa je sůl důležitá. To všichni víme, když si děláme třeba škvarky, jaký je velký rozdíl mezi tím, jestli jsou osolené anebo ne. Dáme i trochu pepře. Nezapomeneme na česnek. Dobře rozetřeme, masírujeme do toho masa. Potom kmín. Masírujeme ten kmín, aby to na tom masu pěkně drželo. Potom přidáme ještě cibuli. Tu nakrájíme na nudličky. Celé to teď podlijeme vodou. Přiklopíme a vložíme do trouby. Pečeme zhruba 2 hodiny, přičemž první hodinu a půl můžeme klidně hezky dusit pod tou pokličkou. Maso pěkně změkne a teprve potom odklopíme tu pokličku a dopečeme hezky na barvu. V průběhu, co se nám ta krkovice peče v troubě, tak si můžeme připravit přílohu. Já si tady rozehřeju hrnec, dám olej a hned, co se mi ten hrnec a ten olej rozpálí, tak přidám tady kořenovou zeleninu, mrkev, celer, petržel, řapíkatý celer. Společně s cibulí přidám i česnek na menší kousky. A restuj dál. Ono je to opravdu důležité, aby se všechny ty suroviny dobře zarestovaly. V zarestované zelenině přidáme sekaná rajčata, sladkou papriku. Opatrně, aby se nám paprika nespálila. Ona je potom samozřejmě hořká. Necháme jenom krátce probublat, podusit a přidáme tu čočku. Tím, že je čočka namočená, tak to její vaření netrvá už nijak dlouho. Můžeme počítat, že pod pokličkou na mírném plameni, když ji budeme hezky dusit, bude to trvat zhruba nějakých 30 minut. Aby tam bylo dost tekutiny, přidáme ještě silný vývar, bobkový list a solit budeme až ke konci. Poklička za mírného plamene dusíme pod pokličkou do měka, samozřejmě občas mícháme. Maso už je pečené, čočka už je měkká, jak můžete vidět, je krásně pečená. Samozřejmě to maso se nám trošku zmenšilo a zatímco to maso bude chladnout, tak já dokončím tu čočku. Já tam jednoduše dám ten tyčový mixér, krátce ho pustím, rozmixuju část té čočky a tím se to vlastně zahustí. Tak, takhle to úplně stačí. Budeme ještě krátce vařit. Čočku tedy osolíme, opepříme. My jsme zvyklí čočku dělat hlavně na sladko-kyselo, což je samozřejmě, dalo by se říct, svým způsobem i tento recept. Nepřidávám tentokrát žádný ocet, ani žádný lák z okurek, jak se někdy dělá. Nicméně ta kyselost je tam z těch rajčat, takže v té chuti to určitě nebudete postrádat. Nasekám ještě trochu petrželky, kterou přidám úplně nakonec. Promícháme. Tak. A máme hotovo. Naše dnešní jídlo budu servírovat na takový větší talíř na mísu. Ve stylu takového bufetu, neboli že to můžeme dát celé do prostřed stolu, ať si každý nabere, kolik bude chtít. Tak. Ta lehce prochladlá krkovice, kterou nakrájíme na plátky. Celé to přendáme na tu čočku. Ještě ten výpek a tu pečenou cibuli. Já vám děkuji za trpělivost. Tento recept není úplně složitý, ale trvá relativně dlouho, hlavně díky tomu, že to maso se peče trošku delší dobu. No, určitě vyzkoušejte tady tu neobvyklou recepturu na čočku, přeju vám dobrou chuť a těším se s vámi na další vaření.